této závěrečné části odpoledne jsem si připravil poznámku ke komercializaci. Vy jste na začátku viděli nějaké novinky, které IMA přichystá pro své zákazníky. Potom jste viděli vystoupení někoho, jehož technologii používáme, firmu Legic. Viděli jste vystoupení jednoho z našich integrátorů a viděli jste jakési odtažité průzkumy nových technologií, které nemají žádný komerční výstup přímý. Já jsem si připravil jeden projekt, který by ukazoval cestu, kterou se chceme dál vydávat. A když se podíváte na ekonomický pohled, tak to modré je vlastně příjem nebo tržba IMI z prodeje vlastních produktů a systémů. To šedé, to jsou vlastně naše investice, které se skládají z veřejných prostředků, které čerpáme a z našeho kofinancování na vývoj vědecko-výzkumných projektů, na práci na projektech, a to oranžové jsou naše dodávky před vývoje pro firmu Vita Automotive. Já se zaměřím na ty vědecko-výzkumné aktivity, které vytváří poměrně velký prostor, vezměte si 44 milionů korun. Není málo na to věnovat vědecko-výzkumným projektům, je potřeba se ptát, co s tím, aby jsme předešli tomu, že vlastně ty výsledky strčíme do šuplíku a budeme pokračovat na dalších zajímavostech. Tak máme k tomu dvě cesty. Jedna cesta je, že použijeme ty znalosti, které nabídeme pro nějaký kvalitnější a rychlejší vývoj a vrátíme to zpátky v produktech, které Vita potřebuje ve svých automotive zakázkách. Takže když třeba jsme se zabývali rozpoznáváním gest, tak jsme nemuseli dlouho studovat neuronové sítě a umělou inteligenci, ale spolu s Univerzitou Karlovou jsme a na jiných projektech i s VUT Brno rychle směřovali k cíli vyvinout aplikaci na této technologii. Druhá možnost, jak zhodnotit to, co nasosáme v těch grantech, je vyvinout nějaký skutečný produkt, který vlastně potřebujeme pro naše zákazníky a vrátit to zpátky do tržeb, které jsou z prodeje našich přímých produktů. Takže to jsou vlastně dvě cesty a bych se jenom drobně zmínil o té cestě RIBAC, Risk Based Access Control terminálu, který je vlastně nezávislým doplňkem našich systémů. Nám se podařilo dostat pozvánku od firmy Atos Origin do projektu, který má zhruba 40 partnerů, financování kolem 15 milionů euro. A nás požádali, jestli bychom nevyrobili součást fyzického přístupu v rámci výstupu tohoto projektu, který ten fyzický přístup by umožňoval vlastně obsluhu přístupu v době pandemie. Vyvíjí se tam ještě tři další produkty. Jeden směřuje k plánování směn, aby se ty směny třeba při pandemii nepotkaly. Další se věnuje zabezpečení IT a ten poslední je vlastně dronový průzkum třeba vedení elektřiny nebo plynu, případně sledování kvality železniční trati a podobně. Tenhle ten projekt je zabalený jako Horizon aktivita, která se jmenuje Sunrise. A ten koncept toho, té naší dodávky do toho projektu, ten projekt teď skončil vlastně review v prvním roce a bude trvat ještě dva roky,
tak jsme navrhli modulární systém, to je ten terminál, který jste viděli. Hodí se pro ochranu kritických infrastruktur, a to jako otevřených, to jsou univerzity nebo třeba nemocnice, kde se potkávají pacienti a zaměstnanci, anebo uzavřených, kde je to třeba jenom vývojové centrum nějaké firmy, kam chodí výhradně zaměstnanci. Ten systém vychází z nějakých předchozích prací, které jsou tam vyjmenované, a zabývá se jedním zajímavým elementem, a to je ten evropský průkaz vlastně zdravotního pojištění a COVID certifikátu. Tohle je něco, jak to prvek, který je teď čerstvě specifikovaný od jara letošního roku, a v české verzi to jste znáte jako tečku, akorát, že ta tečka nesplňuje žádné bezpečnostní prvky typu ochrany soukromí, protože tam zvýrazňuje a publikuje, jak se jmenujete, jak jste byli očkováni, případně kdyby tam byly další zdravotní údaje, tak jsou tam nechráněné. V dnešním světě, kde jste vystaveni tomu trvalému sledování tady těmi technologiemi, je to nežádoucí, dokonce to je nezákonné. Architektura toho, co jsme navrhli, je skládačka. Vlastně to v tom rámečku je to, co naši zákazníci provozují, ty standardní systémy, a nepotřebujeme do ní zasahovat, to je ten legacy systém. A k tomu dodáváme nějaké rozšíření, které je možné kombinovat. Jo, tady jsou ještě funkce, které tam přinášíme, no to není moc vidět, ale já se k těm funkcím ještě dostanu. V podstatě tam umožňujeme detekovat třeba přítomnost masky, měřit teplotu, testovat oděv, přítomnost helmy, identifikovat toho průchozího člověka a podobně. Můžete ten systém skládat, jak se vám zamane. Můžete to dát do série, to znamená, někoho pustíte přístupovým systémem a pak ho zkontrolujete na očkování. Nebo v nemocnici máte zvláštní vchod pro pacienty a zvláštní vchod pro zaměstnance. Nebo slovinská nemocnice plánuje, že ten přístupový systém, ten terminál nainstaluje na operačních sálech, nikoliv na vstupu, ale na výstupu, aby lékaři neopouštěli to pracoviště například v těch empírech, anebo s prvky ochrannými rukavicemi v kapse nebo s nějakými nástroji. Můžete ten systém taky integrovat. Tam už je háček v tom, že pokud budu integrovat ten náš doplněk s starým systémem, tak potřebuji nasát identifikace a práva přístupová těch lidí, to znamená, musím dbát na ochranu osobních údajů v tomhletom případě. Ty základní funkce toho našeho systému jsou detekce teploty, detekce přítomnosti masky, kombinace tady těch funkcí, kontrola očkování, případně validity zprávy o tom očkování, a můžeme tam doplnit různé další detektory, například toho oděvu nebo zaměstnanec, jestli vstupuje na pracoviště a má helmu, rukavice a podobně. Tady je příklad, jak se dělá ta vlastně detekce toho očkování, že nejdřív se ten zaměstnanec představí tím, že zřejmě na mobilním telefonu nebo jiným způsobem ukáže nějaký čarový kód, ve kterém je zakleto to jeho očkování. Potom my se můžeme v terminálu zeptat, protože máme stažené vlastně klíče veřejné, jestli ten certifikát, který vidíme, vydala opravdu certifikační autorita, a potom vlastně kontrolujeme obsah toho očkovacího průkazu a kontrolujeme ho vůči scénáři, který platí v tom místě. Například v Itálii můžou vyžadovat platnost očkování 3 měsíce, jinde třeba 6 měsíců. Jak je to poskládané, a ten klumpr, který tam je z vaší strany vlevo, můžete vidět tam v tom předsálí, tak ten obsahuje RGB kameru na snímání tváří, a pomocí snímání tváří nám kolegové v Brně centralizují ten obličej, takže můžeme měřit teplotu uprostřed čela, aniž by si ten člověk musel centrovat před tím terminálem.
To je taková zdánlivá maličkost, akorát když vám jde směna zaměstnanců nebo potřebujete zrychlit průstup tím systémem, tak je to vlastně překážka, která může znemožnit použití toho zařízení, pokud bude fungovat pomalu a bude vyžadovat nějakou adjustaci toho obrázku. Potom tam je infrared kamera, infračervená kamera na měření teploty, potom je tam takové poměrně výkonné srdíčko, které obsahuje výkonný počítač plus prostředky pro detekci RFID NFC identifikátorů. Má to poměrně snadnou konstrukci, kterou je možné buď nechat takhle ty dvě krabičky, anebo to dát do krabice jedné. A tohle to má skener na QR kód, kterým se čte ten očkovací průkaz. To je taková zajímavost, ono by to šlo číst tou RGB kamerou, ale ne úplně rychle a ne úplně spolehlivě. A ušetřili bychom zhruba 700 korun na tom skeneru, který je tam připojený, což se může zdát, že to je dobrá úspora, ale jenom potud, pokud to neznemožní ten rychlý průchod. Takže zvažuje se potom z komerčního hlediska, jestli tam ten skener opravdu budeme dávat a zdá se, že má své opodstatnění. Tady máte nějaké příklady, co můžete na tom terminálu vidět. V jeho době, která není pandemická, degradujete na normální přístupový systém. Můžete tam zvolit scénář, který to zařízení má kontrolovat, no a na konci máte go, no go, výslednou zprávu. Pro ochranáře tady škrtneme ty údaje o očkování, ty nebudou viditelné, ty tady máme z nějakých kontrolních důvodů při vývoji toho systému. Podotýkám, že jsme v prvním roce, to znamená, ten systém je pro znalce na TRL 5 úrovní technologické zralosti, to znamená, je to něco, co funguje. V příštím roce budeme mít úroveň 6, to znamená je něco, co funguje a zároveň to vypadá tak, jak to jednou bude vypadat. A v třetím roce toho projektu vytvoříme už projektovou dokumentaci na výrobu těch zařízení. Tady z hlediska komercializace je zajímavé, že ten přístroj je určený pro časy pandemie. Když teď za někým půjdeme a zrovna ta pandemie nebude, tak si to nikdo nebude chtít koupit. Proč by si to taky kupoval? V době nepandemie se to ale dá degradovat, ten scénář se dá i dálkově přepsat a může to použít jako standardní přístupový systém. Jenom pro zajímavost, celé to zařízení v dnešních cenách stojí zhruba 30 tisíc korun nákladově. To znamená, je realizovatelná odbytová cena třeba 50 tisíc, což až není tolik pro ten víceúčelový terminál, tak jak ho vidíte. Tady jsou poznámky ke komercializaci, ty můžu přeskočit. Tadyhle jsou obrázky z laboratoří IMAS, laboratoří VUT Brno, z toho testování, to znamená testování masky, průchodů, turniketem. Tadyhle je, jak vypadá na té RGB kameře, někdo s brýlem a bez brýlí, jak se to tam odráží, jenom pro zajímavost. A k tomu užití v příštím roce budeme tyhle ty vzorky instalovat na jedné z elektráren v ČEZu. Tam v ČEZu máme náš vlastní systém, takže nebudeme to s ním integrovat, bude to tam jenom jako v sérii. Potom jsme domluveni, že to bude připojené jako extra vstup pro zaměstnance v Ústřední vojenské nemocnici v Praze. A třetí plánujeme buď ukázkový průchod chráněný pro oblast, pro dobu pandemie v továrně Vite v Nejtku, anebo na ČVUT, kde máme velký systém a kde bychom to testovali pro studenty. Dále se tenhle ten systém bude instalovat v Itálii na třech místech, a to u firmy, která je vlastně klinikou, to znamená v oblasti health, potom v oblasti IT, firma, která se zabývá vývojem IT, a poslední je distributor vody, něco jako máme vodárnu v Plzni, jak tohle to bude vodárna v severní Itálii. Další tři instalace budou ve slovinské nemocnici, v Telekomu slovinském v Lublani a v
ve správě železničních tratí. V obou těch druhů případech to bude zabezpečení vlastně administrativních prostor. Jenom pro zajímavost, ten slovenský partner je nemocnice, která má, jak vidíte, přes 8 tisíc zaměstnanců a obrat téměř v letošním roce 750 milionů euro, takže jsou to velcí partneři a my jsme rádi, že to testování probíhá u nich, protože od nich máme zprávy, kde všude by to mohlo být využité. Nás třeba vůbec nenapadlo, že by se s tím dalo testovat ten výstup z těch operačních sálů. Takže tohle to byl příklad projektu, který je public, je to Horizon, to znamená, nemá to úplně přímou vazbu na aplikace, nicméně už v prvním roce vzniklo něco, co má velkou naději být dokončeno, aby se už potom v konci projektu nemusel ten výstup znova obrábět a jít třeba do výrobu. A naším cílem je ukázat, že i ve veřejně financovaném prostředí je možné dosáhnout produktu, který je komerce schopný. Takže to byl poslední můj slide. Děkuji za pozornost.